to zabiju. Ty to já nevím, tak to máš oku na Facebooku. To malý, já nevím, ten dívat. Nic, vole. Já budu zrát za čílevle. Hej, cumni, vole. Tak jo, no. To mám prohrát, stejně se trafím. Hej, vole, tak to vole, si určitě. Ty už nemůžeš, vole. To nemusí dávat také nápřáhy, vole, to stačí jenom trochu, vole. Ne, máš matchpoint, vole. Ona, teda. Dobré, vole. Dobrou ruku už vyhrát, stačí. Musíš dát tak tu ruku krutit, jako že změli.